Po Vrahovi pátrala celá Praha, Zemanovi nadávají uživatelé z celého světa a Separ a Rytmus jdou do boxerského ringu. Čus, dneska je poslední školní den a zároveň den sociálních sítí, 30. června. Každopádně ty si vyfoť vízo, dej nám follow a my můžeme jít konečně na zprávy. Dnešní Fresh News ti přináší ledový čaj Nestea, teď s novou příchutí, mango a ananas. Začínáme pátrací akcí, kterou zažila celá Praha. Podezřelýho muže z vraždy hledalo stovky policistů. Tím je 660-letý Jiří Dvořák, po kterém se pátralo už od pátku kvůli útoku kyselinou na svoji bývalou kolegyni. Tým měl údajně už dřív vyhrožovat, pronásledovat a psát milostné dopisy. V úterý pak došlo ke střelbě na úřadu práce a jedna z úřednic nakonec zraněním v nemocnici podlehla. Tím ale jeho řádění neskončilo a na policii dokonce využil nástražný výbušný systém. Ten nainstaloval ke svému bytu v pražský Libni, kde zranil jednoho ze zasahujících policistů. Proto policie vydala varování, že se podezřelý Dvořák může pohybovat i ozbrojený. Během odpoledne si ještě stihnul nakoupit nový oblečení, aby se převlíkl, i tak, ale díky perfektní práci policie, vrtulníku i kamerového systému byl kolem 3. odpoledne dopaden. A jaká je historie Jiřího Dvořáka? Jeho život jsme zmapovali v našem článku. Podezřelý z vraždy má za sebou divokou minulost. Zhruba před rokem prohrál soud s firmou Aero Vodochody kvůli internetovým útokům. Z ní byl vyhozen a tak se začal mstít spuštěním webu aerobodochody.net, kde sdílel nepravdivý články o celé firmě, nadával vedení a zveřejnil fake news video na YouTube. I proto ho firma žalovala a spor vyhrála. Dvořák tak musel zaplatit pokutu 1 000 000 korun plus 300 000 za soudní poplatky. Dvořák má poruchu osobnosti a je člověkem obtížným sobě i svýmu okolí, tvrdí rozsudek z roku 2016. My na Refresheru budeme samozřejmě celý ten případ dál sledovat a veškeré informace budeme přidávat, jak to jenom půjde. Pojďme k další zprávě, která hejbe Českem, a to je konkrétně vyjádření pana Zemana o transgender lidech. Dovedu pochopit homosexuály, lesbičky a tak dále. Ale víte, koho vůbec nechápu? To jsou ti transgender. Každý operační zákrok je rizikem a tihle transgender jsou mi opravdu bytostně odporní. To jsou slova našeho prezidenta Zemana v nedělním pořadu Partie na CNN Prima News. Tenhle názor logicky spustil vlnu kritiky veřejnosti a bohužel se dostal i do světových médií typu BBC nebo CNN. Reakcí se prezident dočkal z celého světa, primárně to bylo teda na Twitteru. Diskutující si s naší hlavou státu nebrali žádný servítky. Jeden z uživatelů Zemana přirovnává k hlavnímu záporákovi ze Star Wars. Další zmiňuje, že prezident sám překročil odpornou fázi a přešel rovnou k hnusný, nebo se uživatel Twitteru zcela vážně ptá, jestli se vůbec sám prezident v zrcadle někdy viděl. Ostře reagují i samotní transgender lidé. Jeden z nich například píše, že aspoň transkomunita nevypadá tak, že jí na hlavě umřela rozčepířená tarantula. Pojďme radši dál, a to rovnou do světa sexu. Zrovna vyšel nový rozhovor. Hlavní roli gigolo Dominik. Dominik se živí jako profesionální milenec s cenovkou 20 000 korun na hodinu. O jeho profesi dodnes neví jeho rodina a dokonce ani partnerka a dozvěděli jsme se i nejčastější kategorii jeho zákaznic. Provdaný osamocený ženy kolem 53 let. Jak řeší, když se do něj klientka zamiluje, jak taková schůzka probíhá, nebo třeba jednu z historek, kdy na schůzku místo ženy přišel její manžel, to všechno se dočteš v našem rozhovoru. Link dole pod videem. No a dneska taky konečně i něco módního. Co má společného Neymar a Benny Cristo? Jsou to nový tenisky od Pumy. Nový model Puma Wild Rider právě Neymar a Ben reprezentují jako jeho ambasadoři, kterým se říká Pumamen. Silueta je unisex ve 3 barvách a vychází z legendárního modelu Rider OG a atletických tretér z 90. let. V pohodlných street style teniskách navíc Ben uspořádal taneční výzvu na TikToku, kdy si společně s ním můžeš zatancovat na jeho hit Omega. Nový tenisky jsou právě teď v prodeji a ty můžeš svoje štěstí zkusit díky téhle soutěži. Soutěžíme rovnou o 3 páry, tak se zapoj. Link najdeš klasicky dole v popisu pod videem. Separ a Rytmus přijali nabídku na zápas v boxerském ringu. My jsme se jich zeptali na podrobnosti. V rámci akce Fight Night Challenge nás čeká hned několik akcí a součástí má být i Mike Spirit či Attila Vek. Organizátoři slibují zápasy bez limitů, omezení a exkluzivní mix toho nejlepšího z bojového umění. Separ i Rytmus svý soupeře už znají a veřejnost by se je mohla dozvědět za pár týdnů. Rytmus se na zápas těší a zmiňuje. Od zápasů v roce 2018 pravidelně trénuji s profíky, reprezentanty nebo aktivními boxery. Fight Night Challenge beru jako další výzvu, vystoupení z komfortní zóny, i když už nemusím, touhu po progresu a přilákání pozornosti, vášně a emocí k tomuhle sportu. Názor nás zajímal i od Separa, který jenom před pár měsíci vyhrál svůj souboj nad rakovinou. Jako většina kluků vyrůstajících v 90. letech v Bratislavě mám s pouličníma bitkama bohaté zkušenosti. Ale žádný jiný zápas jsem nikdy neměl. Chodil jsem 7 let na karate, to je tak všechno. Moje devíza je, že po té rakovině tak nějak absolutně nemám strach z ničeho. Teda kromě sršňů, to mám celoživotní fobii. Kondička po koroně a rakovině je velký dno, musím na ní máknout. První zápasy proběhnou už na konci letošního roku a ty zbylí v roce 2022. Plus je teda docela dobrý vědět, že interpreti slibujou, že v rámci sportovní výzvy svoji hudbu nijak neupozadějí. Říct si taky musím o našem posledním videu, který natočila naše nová moderátorka Aneta. To je inspirací pro úplně všechny lidi, kteří stále dokola poslouchají ten samý playlist. Nová anketa z ulice ze série Co právě posloucháš a ty si tak dozvíš tipy na novou hudbu. Tak si to pust hned po Fresh News. Link najdeš dole v popisku videa. Zadu to lidi nemají rádi. Teda jak kdo? Metálek, trošku řevu, trošku bordel, trošku pogo, trošku hobo. No to je finito. Každopádně ty mi ještě dej do komentáře vědět, jestli se víc těšíš na zápas Separa anebo Rytmuse. No a klasicky nám hoď like, odběr, i to už znáš. Díky moc a příště zase čus.